No Helldivři, tak jak se dneska máme? Díky zásahu, který byl rychlej a disciplinovaný, jak se od vás čeká. Je určitě skvělý, je to super den pro matičku Super Zemi. Všichni oslavujeme. TCS bylo zastaveno, věže byly vypnuty, tím pádem termy si neutíká nikam a termidi nemůžou mutovat. Kalamita byla odvracena. Poprosím aplaus. Se předpokládalo, že 100% termidů vyhyne. 0% ostatní biofory v podstatě vyšlo. Jenom někteří osminoháci si rozhodli sami od sebe, že prostě zmutujou, že se přizpůsobí. No, a tak se to nějak vymklo kontrole. Kdo to čekal? No. Jde tady o to, že na Meridii se vytvořila superkolonie těch zmutovaných příšerných potvor. Aby toho pro nás nebylo málo, tak na Meridii se vytvořila početná kolonie, kterou vědci prohlasili za superkolonii. Což znamená, že jich tam je sakra hodně. Což znamená, že nás tam bude sakra potřeba. Ale zatím uvažujou, jak to udělat, aby to zefektivnili. Aby jsme se tam nemuseli flakat s heavy machine gunama, plamenometama, minama a orbitama. A co mám dělat? Mám si na do kapes a zůstat doma? Ne. Tak to nebude košaku. I kdybych tam měl jít z 9 a postupně jedním zásobníkem umlátit ty brouky, tak tam půjdu. No, to trochu odběhli. Dopadně vědci odpovědní za tuhle katastrofu. Už si určitě někde užívají chládek, že jo? Jako my na lesu. No, tak. Stop, zastavte to a ty si sedni. Potřebuji, ať si mě vyslechneš. Jeden odběratel. Ale nevadí, třeba to nahrávám jenom pro sebe do budoucna. Tenhle kanál mě strašně moc bavil. Bylo to něco, u čeho jsem se učil editovat, ale ten tlak, který jsem na sebe naložil, jsem přehnal. Takhle. Jsem teďka 8měsíčních kluků, dvojčátek. A přes den jsem vypomáhal mamince, plus vydělával peníze a v noci jsem se učil stříhat. A teď za 5 dní jsem dal dokupy to, co můžeš vidět na mém kanále. A předtím jsem se učil programovat, našel si práci, které programovat nemusím, i když mi na to nalákali. A kam tím mířím? V životě jsem chtěl vytvořit něco fantasy, něco sci-fi, protože mě tyhle světy mě strašně fascinují. Je to člověk, když chce, tak tam najde všechno. Nemusím se dívat na akčňáky typu Van Damme nebo na dokumenty, i když dokumenty miluju, aby mi něco přinesli. Můžu si pustit kreslenou pohádku a tam mi přinese úplně to stejné, co mi přinese dokument. Mnohdy víc. Taky mě fascinovali tvůrci na YouTube, kteří v podstatě tvořili svoje vlastní světy, svoje kanály, kde když člověk klikl, tak mohl vypnout a mohl být kýmkoliv. Nebo sám sebou, pokud chtěl. A já chtěl taky něco takového. Nebo napsat knihu. Protože prostě toho v hlavě mám strašně moc. Ale unáhlil jsem to. Zjistil jsem, že můj notebook vůbec nestíhá nějaké editování. Ne, že by byl zastaralý, ale je prostě už plný. Bude potřeba mu dát umělé dýchání minimálně. Nebo anální fisting. No, takže si budu muset zastavit. A nejenom notebook, ale i já už taky nestíhám. Fyzicky. Ukázalo se, že přepínal svoje tělo víc, než si myslím. Což se na mě podepisuje. A navzdory tomu, že mě to baví, tak si budu muset dát krátkou pauzu. Abych všecko tak nějak ustálil. Protože tohle miluju a nechci v tom přestávat. Chci se tomu věnovat i nadále. A nějak to skloubit s prací, s dětma a tak všechno, protože nejde do 5 hodin do rána editovat a pak v 7 hodin vstávat ke klukům. I když se moje přítelkyně snaží, abych na to měl čas, tak už na ní vidím, že je. Jí to rozžere. Takže
se mějte a já tady budu přidávat aspoň to, co uznám za vhodné, co se týče mého postupu v editaci a v tom, abych dosáhl svého cíle. Takže z tohohle kanálu dělám takový bioblog. Takže se mějte a dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, kdo vám co říká, anebo tvrdí. Jak říká Kadet Flotin. Bože, víc takových tvůrců.